Ne, Tyrion, kam jede? Se rozšířuje. Já se potřebuji sakra taky rozšířit, jenže já když se zaměřím na rozšířování, tak mi vždycky uteče ten... Ty rituály mi vždycky utečou. Já bych měl udělat tu armádu, no ten Valin tam jede, já udělám tu armádu, obyčejnou, jednoduchou, pěchotní, lehká jízda, lehký střelci, aby... Levná armáda, aby... Sakra, já bych mohl dělat intervence přece do prkínka. Velitel Vojta, jo? Hele, já velitele moc nepojmenovávám, ale že jsi to ty, Vojto? Víš to, moderátoři by mohli být velitelé. Mirandin, hele, čaroděj, to by mohlo být Vojta. Tak bude Vojta. Okej. Okay. Víš to, oni tam nedojedou ani, takže takhle. Gilgalion, hurá, konečně se dostává sem. Tak, co jsem to vlastně chtěl dělat, už ani nevím. Sestry, dvoje, že jo, určitě. A jezdce, určitě. Dvoje? Jezdce? Já bych nejradši vyházel tyhle z ty námořní stráže a koupil ty se štítama. Jenže oni jsou zkušený, že? Fuck. Bude drahý moc. Bude moc drahý. A nechci. Teďka. To jsem udělal blbě, já jsem měl zajet sem, to by bylo rychlejší projet. Fuck. To by bylo rychlejší. Nechci si zahrát trochu s politikou, třeba vyvolat válku. Ne, nechci. Poslouchej, co poslední asi pět kol říkám. Potřebuji udělat ten rituál. To znamená, všechny své armády potřebuji soustředit tady do vnitřní části tohle ostrova, protože tyhle sídla, tohle, tohle a tohle budou pod útokem sil chaosu, který se vylodí někde, nevím kde, proto potřebuji ty síly držet blízko. Mám dvě armády, ty dvě armády tam musí být, protože mám tři sídla, které musím bránit. A nemůžu tak s někým začít válčit, já už vedu válku s nima, já už vedu válku s nima. A určitě se najdou další, se kterými bych mohl vést válku, jo, s nima taky vedu válku. A mohl bych vyslat ty armády, aby tady bojovali, jo, proto jsem asi před 10 minutama přemýšlel, jestli chci zaútočit na tohle. Byl by to super, oni nemají žádný armády, dobil bych to, ale já potřebuji dělat ty rituály, tohle je kampaň o těch rituálech. Vždycky jsem na to kašlal, nikdy jsem to nevyhrál, teďka to chci vyhrát. Takže tak. A co stavím tady? Nic. Tady jsem řekl, že se ještě rozhodnu, co tady budu stavět. A stále jsem se nerozhodl. Stále nevím. Možná tohle. Jo, to by šlo. Vyvolat válku mezi dvěma říšema. Ne. Hele, ani ne. Natálie, sem pojď. Nice. Akorát to by to úplně k ničemu, protože seš nepoužitelná. Mám jen dotaz, říkal si, že máš velice rád Skaveny, kde jsi o nich četl, je samostatná série Skaveny, nebo jsi jen četl nějaké díly Warhammeru a tam na ně narazil, přemýšlím, že bych o nich něco přečetl, právě jsem dočetl první ze tří knih, nebo... Jak jsi to myslel? První ze tří knih o trpaslících. Skaveni se vyskytují v knihách o Gotrekovi a Felixovi od druhého dílu. V první myslím, že nejsou ještě. Druhý díl, což je zabíječ Skavenů přímo. Tam jich najdeš nejvíc, ale pokračuje jejich dějová linka i v zabíječi démonů, což je třetí díl.
a částečně i v Zabíječi draků, což je čtvrtý díl. Zabíječ bestií tam už nejsou, myslím. A nebo jenom velice sporadicky. A v Zabíječi upírů šestý díl tam... Mám takový vůbec... Tam vůbec nejsou. Asi se ještě někdy vrátěj, nevím, dal jsem to zatím nedočet. A pak existuje samotná trilogie Šedý věštec Tankol. To je ta hlavní krysa, která se objevuje v příbězích. On se mohl hejbat o milimetr, ne? Určitě zase. Jsem ani zapomněl. Ano. Stupidní mechanika téhle hře, stupidní mechanika. Tam vlastně ten Šedý věštec Tankol, ten se objevuje v těch knihách o Gotrekovi Felixovi a má pak vlastní trojdílnou sérii. Takže vyvolat válku mezi ještěrkami díky tomu přikazit rituál. Jako myslíš, jako vyvolat intervenci, jo? Jakože poslat ty armády, zaplatit těch, já nevím, 10-5 tisíc a... proč? A udělat tu intervenci. To co mě taky napadlo, ale problém je v tom, že ty intervence jsou k ničemu. I 10 000ová intervence je k ničemu prostě. Pokud musí být podpořena ještě tvojí armádou nějak. Co to bylo? Nová mise. Tepokovo zrcadlové jezírko, což je někde tady, že jo? No jasně, určitě, to budu zabírat, díky pěkně. Okej. Jako můžeme to vyzkoušet třeba na Skaven, jo? To bychom mohli, peněz máme víc než dost, no to v tom problém není. Problém je v tom, že tady armády, nebo vždycky, když jsem dělal tyhle ty intervence, tak to bylo úplně k ničemu, protože... nebo jo? Tudy mám bychom mohli projet. Jo. Tak jo, už se nebudeme vracet. Ty armády vždycky prostě umřely. Moc rychle. Musíme sem do Tor Eliru. Takže stejně. Ale tak co, jako postavíme, ať nežeru. Tak, my můžeme intervence vyvolat proti Nagarondu, proti klanu Mors a proti Hexoatlu, no. Proti těmhle dvou, to asi nemá moc smysl. Vedeme si jaký válku? S Nagarondem? Ne, s Nagarondem ještě válku nevedeme. No, proč ne, proč je neznepřátelit? No, my jsou i tak nepřátelští. Skaveny bychom mohli... Já myslel, že... myslíš ten vliv? No, to ano, na to potřebuji vliv a na to potřebuji hodně vlivu. Ale ty... jde o to, že já ten vliv potřebuji na verbování těch hrdinů, že jo? Nebo šlechticů, no hrdinů i šlechticů. A na verbování jednoho dobrýho hrdiny potřebuji 40 vlivů. Vys třeba tady, Elis, jo? A na neverbování do dobrýho šlechtice potřebuji 60, to zrovna nemám ani v nabídce. Takže nemůžu teďka naverbovat jako dobrýho šlechtice, kterýmu bych mohl svěřit armádu. Což ani nechci, protože mám toho Valina, použijeme Valina, ale nemůžu naverbovat pro něj třeba čaroděj nějakýho, nebo hetova učence, nebo služebnici, nebo něco. Protože mám jenom 43 vlivů. Nebo můžu jednoho teda. A já bych chtěl ještě aspoň dalšího, že jo, pro něj. On je dobrý. On bude mít pišáky. Hetovi šermíře bude mít plnou armádu hetových šermířů, ale když jsem si něho plánoval teda obyčejný. A bude mít pěchotu a jízdu a střelce. Okay. Ale prostě jo, investovat teďka ten vliv na nějaký pletichaření mezi frakcemi, což mi nic nepřidá. Zbytečně na to utratit vliv, který jen tak prostě nezískám. Jako jo, určitě by to byla sranda, kdybych ho měl nazbyt. Teď ho nemám, protože bych chtěl vybudovat nějaký armády a
Tohle srovnat se zemí, tohle celý obsadit. A na to budu potřebovat vliv, abych mohl kupovat hrdiny. A hlavně ten vliv bych teďka spíš utratil za zlepšení vztahů s touhle frakcí, aby jsme mohli konečně uzavřít tu pitomou konfederaci. Burden of the Shadowlands. Sam zhoršil vztahy. Teď by to možná mohlo jít. Ne, prostě nechce. Nechce s náma. Prostě nestínu nikdy. Jediný, co bych mohl třeba pokazit do budoucna, to je dobrý nápad, Pepáno, to je dobrý nápad. Já bych mohl zhoršit vztahy mezi Ivres a Loternem. Aby se mezi sebou pozabíjeli. A já pak zničím toho slabšího. Nebo toho, kdo zbyde, že jo. Takhle na tom ostrově jsou dvě... proudy bolesti, super. Plus 20. Na tom ostrově jsou dvě, jako respektive tři, ale nepočítám s nimahle. Dvě velké frakce, Lotern a Ivres. A já se s tím nebudu schopen konfederovat a jedině je zničit, že jo. Jako zase na druhou stranu proč ničit, ale proč taky ne, že? A jediný způsob, jak mě teďka napadl teda díky tomuhle, je, že bychom mohli mezi nimi zhoršit vztahy natolik, což bude teda stát strašně vlivu. Že by mezi sebou začali válčit a tím pádem se oslabili a já je pak třeba postupně dorazil. To není špatný nápad, to je dobrý, se mi líbí. Jo, a tomu se říká strategie chaosu, jo? No, vznešení elfové byly vždycky takový parchanti. Takže proč ne? Jo, to je dobrý nápad. Můžeme pak vyzkoušet, ale... Má to dva drobný nedostatky. Jeden, že... to dlouho ještě nebudu moc udělat. A druhý, že než to budu moc udělat, tak na to zapomenu. Takže mi to budeš muset někdy připomenout, ale... Tady ta armáda by byla tak nějak jako ready. Já ji hodím do Evershale. Tak, aby se tam uvelebili. Protože jsou přesně mezi těma dvouma sídlama. Tebe, holka, dáme sem. Počkej. Jo, počkej, s Valinem, ty bláho. Co s Valinem, když teďka uděláme, protože jsem to chtěl spustit už. Šajt, uvidíme. Uvidíme, spustíme to. Jo, my uděláme na Nagaron, to jasně, vyhlásíme ti válku. Proč ne? A na Skaveny. Jasně, tak uvidíme. Dobrý, s tebou počkáme a s tebe zahájíme. The ritual is underway, my lord. Even working together, it will take your greatest adept some time to complete. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Be wary though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Shite. Tři armády chaosu. Jedna armáda norsky. OK, jsou úplně na jejich stranách, než jsem předpokládal, že budou. Zajímavé. To znamená ale, že to budou muset celý obejít. To znamená, že Tor Acher je pod útokem. To je opravdu oba. Čtyři kola. A tam nemám žádnou obranu, tam je posádka velice slabá. Základní. Branci nějaký asi. Úplně sotva dostali do ruky kopí a štít a luk. Div, že si s tím nevystřelili oko. A počkej, tady je tohle, to mi neukázalo. Jo, to je normální, to je běžná, ta běžná armáda, ok. Jsou scalingové, že jo. Jo. Nic, musíme tohle. To znamená, že ty kamaráde ses neměl uvelebovat tady.
Oni totiž tady nikde nemůžou projít. Tady je to všechno zastavený. Tady není žádná brána na téhle straně. A oni, chaos nemá žádný podzemní ty, že jo? Chaos nemá žádný podzemní chodby nebo stezky nebo nějaké ptákoviny. Je ovšem teda blbé, že nejsilnější armádu mám na téhle straně. Dobrá, ty pojedeš teda sem a poradíš si s tímhle. Tady je Norska, to bude jednoduchý, to budeš mít za chuku. Nebo kdybychom teda tebe poslali sem a ona jela tam. To bude lepší asi. To bude lepší. Festus, Glugmir, Trolí zub a Tamar, Chimrax. Ok, pánové. Dobře. Alariel pojede teda proti chaosu, ty pojedeš proti Norsce, ty máš slabší armádu o něco. Valin se tak může v klidu vylodit, protože tady na téhle straně pobřeží, pokud nám hra nelže, se nikdo neobjevuje. Super, takže jeď. Natália může zase v klidu sbírat poklady, že jich tady furt je. To je až absurdní, kolik je těch pokladů tady, to je fakt... Fakt škoda. Já jsem zapomněl na... Já je verbuje, teď verbuju teďka hodně, by měli zkušenosti ještě plus dva. Náklady na udržování pro stříbrné helmy, to by se mi hodilo. Schválně, jestli budou něco proti Ivres dělat, asi nebudou, protože nejsou ve válce. Okay. Ne, prostě se to nedá. Měj se, Michale, čau. Wow, Lothar dojel až do Vaulovy kovadliny, jo. Ten zaježdí hodně hluboko do jejich území. Se to nebojí. A my jsou oslabený docela, kult rozkuší i na Garond. Je ovšem strašně zajímavý, že ta intervence vytváří novou frakci v podstatě. To není naše armáda, to není nic, co já můžu ovládat, že? A je to taky znázorněný tady vždycky, nebo když na mě někdo útočí, tak je to tady znázorněný. Proč tedy já vyvolávám válku? Proč já musím vyhlašovat válku teda v tom případě? Když je to úplně nová, víceméně frakce, která... Která... Oh, oni jedou jihem. Oh, zrada. To mě nenapadlo. Dobrá. 12členej. 16, 13. To je jedno, Tor Achare musíme bránit. Priestess of Isha. This cannot happen. Kousek tak. Poklad. Navigating. Já tě vidím, poklady tam. 5000. Setting sail. Phoenix caught. Moving off. Čau, Miu. Útoč na každou armádu chaosu, za to už dvěma, aby si měl menší ztráty. No to vím, ale problém je, že se rozdělili. A já mám jenom dvě armády, oni mají čtyři armády. Tři chaosů plus Norska tady. Tyhle jsou blíž. Já se potřebuji zbavit těhle dvou a pak můžu řešit tyhle. Ty musí celý tohle oběd. Takhle sem. A nebo takhle sem. Což bude trvat. Tohle vyřeším jako první.
tím pádem ta armáda, která to vyřeší, což je Gil-galionová, se pak zase vrátí na jih, do Tor Eliru. Že oni budou útočit na... Oni útočí na všechny sídla, ale primárně musí se zbavit těch sídel, který udělají ty rituály. Otázka je, jestli na mě ještě někdo neudělá intervenci, třeba to taky možný. A... Alariel pak pojede proti téhle armádě chaosu. Bránit Tor Achar. A jak je možný, že oni se najednou rozhodnou, že zase pojedou nahoru? To je taky možný. Uvidíme, nezbývá než se překvapit. Zatím to uděláme takhle. Čus, paladine, díky, měj se. Navigating. Tak. Ty to tady docela řešej. Máme ještě někým, s někým možnost obchodovat? Možná. Phoenix Court? Very well. Výborně. Skimry. You will bow to me, elf. I am your bear. Nechtěj obchodovat příště za chvilku. Za chvilku, mý drazí nemrtví, nebo spíš mrtví. A stavíme někde něco? Tor Elir akorát. Jo. To nestíhneme ani postavit tady, ale aspoň že jsme stihli tamto, no. Ty kráso, to je obrana. Jako těch lučišníků trošku přehánějí, ne? Tolik. Protože tohle jsou taky lučišníci. Shit. Co má za armádu? Zatím nevidíme. To bude slabá armáda, ty norskanští vždycky bývají slabší. No nic, postavíme to. Tohle taky. Peněz máme dost. Jelej, to se nedá stihnout, mě to vždycky přesune. Amon, reference na StarCraft 2? To asi ne, hele. To spolu nemá nic, ani ty studia, ani... Hledá nějaký vývojář, že by tam byl, že by měl něco společného, těžko říct. Posel chaosu bude vraždit uctívače chaosu. Nějak to trvá to kolo. A kult rozkuší a Nagaron se spojili. Takže Nagaron zanikl a vznikl kult rozkuší. Nebo je jenom kult rozkuší. OK. Končí nám obřady. Tak, ty můj milý, drahý, zlatý, jo, už jsou tady, už jsou v Tor Anleku. Což stále nevidím, co má za jednotky, je velice nesmyslný. Okay. Gil-galione, ty můžeš jít až sem, ještě smrčí. A ty pojď sem, kde je ta jeho armáda? Je, už se blíží. Akorát proč ho mluví trpaslík? Ne. No. Cease. Never. To jsou trpasličí hlášky, ne? To jsou trpasličí hlášky. I think not. Hehe, never. Co s tebou? Norska má na nic morálku. Jo, tam když půjdu potom jejich šlechticovi, tak to bude. To bude hned. Tak, Valin nám dojel, tady se nedá nic verbovat, že samozřejmě jako vždycky. Ale bude přesně tady, takže to je paráda. Tak, a co? On má pochodový vlastně. Tak, aspoň takhle.
Natália, může jít sem. Oh, halo. Setting sail. Let us rest here. Tak. Postupujou, postupujou. My taky postupujeme. Sestry Avalornu, služebnice, zbroj pro driády, náklady na akci. Co je tohle? Přidává to zbroj, což je fajn, to by se nám mohlo teďka hodit za 15, proč ne na 10 kol. Přivezený ztráty teďka nemáme, takže to úplně nepotřebujeme. Provedeme tohle. A vybereme si předmět. Plus 12% odolnost vůči magii v dosahu na celý mapě. To je pěkný, ale. To je pěkný. Myslím, že to ještě chvilku vydržím a opustím vás. Po těch 6 nočních jsem vyšťavený a brzo ráno zase do práce. Já je Vojto, no tak to už bys měl jít radši spinkat, ne? Aby si se odpočnul. Tohle je dosah působení jenom 30 metrů, tohle se mi líbí hodně. Odolnost vůči magii v celku k ničemu, když to máte v nějakým stoupenci nebo standardě, protože nevíte, komu to dát, protože nevíte, na koho to sešlo, že jo, to kouzlo. Ale pokud je to 12% na celou, na všechny jednotky, protože to působí na celou mapu, to už je lepší. A zvlášť, když budeme bojovat proti temným elfům hodně, kteří mají sakra silnou magii, to beru. A schopnost ten Fénix ještě, jo to je ono vlastně, to je ono, ok, ne, počkej, a to je předmět teda, že jo, sakra, vždycky kliknu na to blbý, co to je, co to bylo, jak se to jmenovalo, kouzelný předmět, sakra, co jsem to vzal? Jak se to jmenovalo? Talisman? Jo, talisman. A ono už má Ishin kámen. A ono má fyzickou odolnost 12% v dosahu 40. Jo, ale obrana zbojí zblízka ochranné kouzlo. Amulet. Chaos má nejsilnější magii. Ještě ne, ještě si cvičil. OK. Ale odolnost vůči magii... Hele, berem tohle. A to je jenom... To je vyrobeno, to už nám zůstane. Dobrý. Zajímavé. OK. To je jednoduchá armáda. To by zvládli naši obránci, si myslím. Kdyby rozstříleli ty jednotky. Nulová zbroj. No. To ani nepotřebuje. To bude automatika. To vyřešíme automaticky. A rychle pak s Gilgalionem na jich. Já se přesunu. Rychle pak s Gilgalionem na jich. Aha, Klan Mors byl zničen. What the hell? Co to naše intervence? Oni chtějí mírovou smlouvu a ne aby mi nabídli peníze, ale oni po mně chtějí peníze. Na to vám kašlu. Jste v háji. Jakmile skončí rituál, jdu do vás. Welcome to the court of the Everquill. Dodám utučení, proč ne? Rád podpořím naše spojence na jihu. 680 zlaťáky. Intervence z našich elfů. To bylo naše. To je naše. Zničili dynastii. Rakapova dynastie.
A obléhá sídlo. Klan Pestilence začal rituál. A dělá tenhle dělá nájezd, tenhle parchant, což je v pořádku, to ať si dělá nájezd, jak chce. Co má za jednotky, vidíme už to? Nevidíme. Dělo. Válečníky chaosu s halopartnama. My se dáme do postavení, ale on nemůže daleko, to je hezké. No, v tomhle postavení nemůže daleko, aspoň. Pojďme sem. Ty tam... Dojedeš? Dojedeš. Tohle nemá cenu bojovat. A dáme zkušenosti, protože doplněný budeme rychle. Tak a s tebou přepneme a kam půjdeme? Jak jdete vy? Jste tady zatím. Přemýšlím si do Tor Eliru, anebo do... Sem. Pojďme sem, zase zpátky. Jo, počkej, já jsem furt v pochodovým. Wow, šaj, teď jsem si to všiml. Já myslím, že jsem už v normálním postavení. Zrada. Musím někdy probrat ty předměty, protože jich máme už moc a nemáme asi úplně rozdělený. Tak jak by bylo hodno. Aha. Ty jsou velmi daleko, proč ne? Tomu hexoatlu asi nemá cenu. A ty jdi do normálního postavení, tak. Ty stráže Fénixů. To je tak lákavé, až. Ale já jsem řekl, že z něho bude levná armáda, já mám jenom 2442 do plusu, takže tohle bude fakt lehká. I když já mu potřebuji dát... Chracenský... Jo, on má provobě, aha, nemusím dát heo to... Ty hetovy, šermíře. Počkej, když jsme u toho... Škubač v holubu. Tohle... Máme mít jízdu i... Tak... Co ti dáme? Ještě blištivá zástava, 4 velení, velení... nemáš něco na verbování? Nemáme něco na vol... Pořádek... to jsou docela na prd. Máme to takhle. Ledový Fénix je dobrý na likvidaci morálky. OK. My ti naverbujeme, kamaráde, lvy. Jak říkám, to bude co možná nejlevnější armáda. Zatím to uděláme takhle. Budou tady eliranští nájezdníci a jenom dva regimenty lvů, jinak samý kopijníci, lučišníci. Možná nějaký od tohohle joudu. Uvidíme, jak na to budeme mít finance. Jako jasně, může být do minusu, ale já nechci jít úplně do minusu teďka. Pokud to není nezbytně nutný, je to zbytečný. Jsme přišli asi o jednu frakci, se kterou jsme obchodovali, že jo? O nějaký ty Tomb Kings.
byli zničení. Jaký pocit. Khemry přišli o nějaký sídlo, takže s námi už nemůžou obchodovat, přitom mohli před, ještě před kolem. Šajt. Nemilé, nemilé, skutku. Jelej, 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 stíle. No, no.